Angelo. Ano. Pozdravuje vás pan Salier. Šmejde. Pan Salieri posílá svý pozdrav. Nazdar. Hele, frajere. Nejseš ty náhodou Joe? O co sakra jde? No jak vidím, slušně se s tebou domluvit nepůjde. Blbče. Potřebuju zmizet z města. Pomůžeš mi nebo ne? Tak pohni. Myslím, že bys to zvládl i sám.